Tak jo, ahoj, já jsem Pavel Machek a budu povídat o jízdních řádech a vyhledávání v nich. Tady vidíte můj GPG klíč, ale to je spíš tak toto. Tak, a teď se přesuneme se do roku 2000. A v kinech běží Tmavý modrý svět a v rádiu běží Let's Get Round. Let's Get Loud. A já mám v notebooku 32 MB paměti a Pentium 4 je horká novinka. Ještě opravdu horká. A používám Linux a nějak prostě sem se mi líbí a tak dále. Nokia 3310 je telefonem roku. Ještě se používá CVS a ještě je populární jazyk Pascal. A mobilní internet v té době nebyl běžný, ale byl neomezený pro ty lidi, kteří ho teda měli. Ale fakt nebyl rychlej. No a zákon 106 lomeno 1999 sbírky byl horkou novinkou. Víte, co to znamená? No, který to je? Byl to zákon o svobodném přístupu k informacím a on vlastně jako v těch jízdních řádech nes jako ovoce, ale asi až o 15 let později, nebo prostě trvalo to hodně, hodně, hodně dlouho. Tak, no a teď jako cestujeme tím vlakem, v batohu je ThinkPad a chtěli bychom jako hledat v jízdních řádech, že jo? Protože jako online to moc nešlo, prostě nebo těžký. No, takže jsme prostě, jak se na nějakých studentských akcích, jsme prostě sedli a něco jsme napsali. A to něco tady teď budu představovat, pak jsem to trochu dál vyvíjel, ale jako vývoje by tam bylo potřeba dál, takže to uvidíme za malou chviličku. Tak, komu je co říká Dijkstrův algoritmus? Tak, umíte si představit, co to udělá, když tak budete vyhledávat v jízdních řádech? Algoritmus je strašně jednoduchý. Jo? Dokud není čas v síli finální, tak vezmu tu stanici, ve které mám nejnižší dočasný čas, z toho času udělám finální čas a updateuju časy ve všech stanicích dostupných s tímto. Takže to jako je krásný, jednoduchý nápad. A teď to tady jako nechám chvilku jako viset a půjdu povídat jako dál a pak se zeptám, jestli teda někomu dojde, jaké to má jako implikace. Ale je to jednoduché, milé použití prostě toho, co jsme se naučili na škole, že jo. Tak, hint teda je, na vlaky to funguje i docela hezky. Tak, a teď jako skládačka. On ten projekt, prostě co s těma jízdníma řádama potřebuji udělat, je poměrně velký. Takže první potřebuji mít nějaký rozumný formát dat, do kterého budu prostě konvertovat to, co někde seženu. Potom potřebuji rozhodnout, jestli daný spoj v daný den vůbec jede. Tam jsou prostě takový různý, jako jede v pátek, nebo jede v den pracovního volna před pracovním dnem, jo, nebo prostě jede v den, prostě sobota tam by byla popisována jako den pracovního volna před den pracovního klidu. A když máte potom sobotu svátek, tak to je den, který prostě neexistuje a podobně. Takže je potřeba se s tím nějak poprat a rozhodnout teda, jestli to spojení jako vůbec prostě jako ten den teda jede. Pak je potřeba nějaká ta hledačka. Hledačka typicky potřebuje data v nějakém svém formátu. Ne každá, některý jsou teda takový, že fungují jako rovnou, ale typicky jako pro nějaký chytrý vyhledávání to budete stejně chtít předpočítat do něčeho jiného, protože prostě tak. Tak. Potom potřebujete databázi přes pěších spojení. Jako všichni víme, že Praha HLN je taky hlavní nádraží v Praze, ale ten hledač to prostě neví. Takže to jsem řešil ručně. Samozřejmě jako moderní řešení by bylo dělat takovýto vyhledávání, jako, který prostě má mapu v sobě a ví, kudy se dá chodit. Ale za A to není úplně stejný, prostě pokud jako někoho pošlete po Praze mezi dvěma stanicema, jako, já nevím, určitě mezi Národní třídou a Staroměstským náměstím, prostě se to dá docela jako rychle projít. Ale jako prostě už to není jedna stanice, nebo prostě už ten jako průchod je složitější, takže to tomu cizinci nevím, jestli jako chcete úplně udělat, aby to prostě šel pěšky. Tak, takže databázy prostě tak nějak jako píšu ručně, že jo. Pak je potřeba nějaký frontend pro zadávání dotazů. Jo, nebo typicky ty nástroje mají příkazovou řádku, to znamená, že jako můžete, nikdo vám nezabrání prostě použít na příkazový řádce, ale pamatovat si, jestli Olomouc, čárka, hlavní nádraží, je tam čárka a za ní mezera, nebo tato mezera zrovna není, případně kolik čárek tam je taková docela otrava. Takže i pro to hledání na příkazový řádce by bylo docela dobrý prostě tu diakritiku prostě smazat,
white space zahodit a porovnat to tak. Jo, prostě hodí se nějaký frontend i ve chvíli, kdy teda používám příkazovou řádku. Pak samozřejmě by bylo hezký mít třeba weboj frontend, dokonce ho někdo i používal. GTKčkový frontend nebo Windowsový frontend, potom zase za chviličku. Tak. A pak vznikla spousta dalších nástrojů, protože já jsem v té době nějak tak jako trochu učil na matfizu, takže nebylo nic jednoduššího, než nějakým studentům zadat, prostě udělejte mi program, který udělá tohle. Bohužel teda tyhle ty nástroje byly, jsou typicky v Pascalu, že jo, takže jako to není tak úplně to. A ono taky jako se jako nakonec ukázalo, že vlastně nejsou tak potřební, jak jsme si mysleli. Ale co třeba dává smysl je, když mám prostě nějaký jízdní řády celé republiky, tak já bych chtěl třeba vytáhnout jízdní řády jenom okolí Prahy do 100 km. Protože tam se prostě pohybuju a celý jízdní řády mají moc megabajtů, tak bych chtěl podmnožinu, jo? Nebo bych chtěl zjistit pro kontrolu, jaké jsou vzdálenosti stanic, protože prostě, když tam budou nějaké divoký věci, tak abych prostě mi to chytil. A podobně, nebo třeba zobrazení zastávkových jízdních řádů, prostě taky jako užitečná funkce, kterou lidi chtějí. A co by třeba bylo pěkný, ale to jsme vůbec neřešili, je cena spojení. Jo, zajímá mě, kolik peněz budu muset zaplatit, abych se tam dostal. Tak. Takže co vzniklo? Prostě první, co mě, jako mě napadlo, tak prostě dobře, udělám formát, prostě, který vypadá podobně jako jízdní řády. A ku podivu se ukázal celkem použitelný. Takže to normální textový soubor, ve kterém je napsáno, prostě tam není vidět ve slajdu, tam byl by crosshash, který říká jako jméno toho spojení, takže tam bude něco jako crosshash 8312, prostě, což je to teda jako toho meziměstského spojení, pokud tohle zrovna meziměstvo, nevím. A pak je tam prostě, jak byste čekali, čas přijedu na stanici, čas odjedu ze stanice, pak jsou tam nějaký vlajky, tam je to reprezentované tady tečkou, to je pro uživatele, prostě tam může část stanice na znamení X, jako jo, ale v zásadě ty hledačky s tím ani jako nic moc nedělají. Asi by tam mohly být i nějaký užitečnější, já nevím, třeba nějaký vozečkáři by tam mohli mít svoji vlajku, že jako tam je to prostě bezbariérový a tak dále, ale prostě v podstatě ty nástroje to potřebuju jenom jako přesunout a nezničit a nic moc dalšího jako není potřeba. Možná třeba času takový ty pásma, jak jsou v pražský MHD. No, další položka jsou kilometry, tady teda prostě údaj asi nebyl dostupný, tak jsou tam prostě nuly. No a pak je prostě jméno stanice. Takhle jednoduchý to je. To je teda ta, to je těch prvních asi 6 řádek a dole je teda zajímavější věc, tam je napsáno, kdy to jede. Už v nějakým rozumném formátu. Tak, děsí vás tenhle formát? Jako vypadá to strašně. Ale ku podivu, když se to prožene gzipem nebo bzipem ještě radši, tak se to zmenší na docela použitelnou míru a upřímně v zásadě jako tomu až tak jako moc nechybí. Ještě pokud to vylepším, pokud tam prostě odečtu ty časy od sebe, aby tam bylo jako 10-19 plus 0 plus 1 plus 0 plus 1 plus 0 a tak dále, tak pak se to tím gzipem jako prosí fakt dobře. Takže jako i takhle jednoduchý formát prostě funguje, má spoustu výhod, za a když se nám něco pokazí, jak to prostě vidím. Otevřu to v editoru, opravím to v editoru v zásadě jako nakonec. Další výhoda je, že se dají takhle zlepit ty spojení za sebe, prostě když mám jízdní řády MHD a k tomu mám nějaký pěškobus, který mi teda říkají spojení mezi, kde se chodí pěšky, tak to prostě vyketu za sebe a hotovo. Jo, velmi jednoduchý. Tak. Taky to má nějaký nevýhody, jo? Tohle jsem, my jsme v té době neměli dobrý data, takže třeba ty stanice tam prostě, dneska už by tam třeba jsme měli věděli na tom autobusovém nádraží, ze který zastávky to odjíždí konkrétní v rámci té stanice, tak to jsme prostě neřešili, jako jo? Chtěl jsem nějak, potřeboval jsem nějaký vyhledávání, za A na vlacích to není potřeba, vlaky prostě, tam se člověk zorientuje nějak, a za B prostě nebyly data v podstatě, no. Tak. Formát jede, je poměrně jednoduchý, ale jako poměrně si myslím, že se povedl. Původně tam bylo parsování češtiny, opravdu, jo. Prostě jsme postahovali z webu takové ty věci jako jede 1 až 5 a ukázalo se, že těch nejčastějších je prostě dost málo na to, aby jsme je prostě vyjmenovali v kódu v C-čku a hotovo. No a to úplně jako není hezký řešení. Takže vznikl tenhle formát, je tam nějaký datum, to je od kdy ten jízdní řád vůbec platí.
Pak je tam ve dnech délka platnosti, aby jsme měli prostě a věděli, kdy už jako máme začít říkat uživateli, hele, dej, stáhni si nový data. A pak jsou tam vždycky, to může být víckrát, jako jo, je tam 1000.1f, to 1000 znamená 1000 týdnů a 1f je bitmaska v rámci týdnu, prostě, který dny to jede. Takže protože ty jízdní řády mají tendenci se jak si opakovat po 7 dnech, tak tohle prostě poměrně efektivně jako vyjádří, co potřebujeme. Není to ani tak těžký na parsování. Tohle by asi šlo udělat. Tak, teď kde se sežeme data. Takže první, jako kde jsme sháněli data, bylo, že se prostě vzal v té době, myslím, že Link se jmenoval ten prohlížeč, a prostě se vzali jízdní řády z webu IDOSu, tam bylo číslo spojení 1 až N, a prostě se přidával čísílka, stáhla se webová stránka, a na ní v podstatě už byl skoro tenhle formát, tam stačilo prostě vyházet mezery, jako jo. Takže velmi jednoduché, ale mělo to teda nějaký chyby, že jo. Takže občas se stalo například, že jako jsem tam jako špatně zarovnali ty jízdní řády, prostě bylo tam hodně dlouhé jméno stanice, typicky něco jako Světlá nad Sázavou, čárka, mtečka, jako jo. A když to bylo moc dlouhý, jak se občas stalo, že se to mtečka dostalo na další řádek. A náš milý parser ale samozřejmě uviděl prostě stanici jménem mtečka, to byla taková oblíbená stanice, byl. A začal mít takovou tendenci člověka posílat teleportem, jako jo. Prostě vás Bakov nad Jizerou město byl ten nejbližší, takže vás z Prahy poslal do nejbližšího metečka, který teda byl v Bakově. A pak se pokračoval v nějaký úplně části republiky z dalšího metečka, jako jo. Takže no, to jsme potom jako vyřešili, že se tam dal širší prostě okraj, ale jako ukazuje to, že teda ten software jako prostě byl jako pro naše použití, nebo je pro náš, jako teď je pro mě, nebo tak. A holt jako to není, jako jo, bude tam ještě nějaká práce. Tak. Potom kdo si vydal databázi prostě nebo program pro nějaký ty, už ty doby byly nějaký počítače kapesní, ale ještě neměl GSM-ku, takže tam na ty Windows CE vydali prostě aplikačku na hledání v jízdních řádech, která byla offline. No a když jsme samozřejmě zkusili prostě rozbrat ten jejich formát, že jo. Ono to asi bylo i pro Windowsy. Což se nám asi zase takhle nějak jako i podařilo. Ale ono zase prostě, jak stejně jako s tím, když to stahuju z webu, nebo když to začnu takhle jako řešit reverse engineerováním, tak to řešení prostě je takový jako kostrbatý, že jo, prostě já nevím, jestli to mám kompletní a tak dále, takže toto. Ale každopádně na to tam jsou. Tak. A pak se objevil teda náš ten zákon o svobodném přístupu k informacím. Ty agentury, co poskytovaly jízdní řády, se dlouho bránily, že prostě jich se netýká, že jo, takže prostě jako ne, prostě my jsme soukromá společnost nebo něco takového, zkoušeli nějaký výmluvy, ale jako nakonec se teda udělali dobrou věc. Takže existuje nějaký centrální formát jízdních řádů a zase je tam nějaká parsovačka. Zase teda jako všechno tady prostě asi není úplně kompletní. No a dobrou věc tady udělal Google, protože prostě Google do svých map chce prostě GTFS, takže definoval specifikaci a to taky umí tak nějak číst, jako jo. V době největší slávy projekt měl data pro pražskou MHD, vlaky a meziměstské autobusy. Jo, co by bylo dobrý říct, vlaků je pár, to je na ní jako milý, jo, protože prostě asi jsou velký a drahý, jak jich prostě jezdí jako relativně málo, takže třeba jako 7 MB databáze mluvíme, jako jo. Pak jsou meziměstských autobusů, těm už je jako třeba 30 MB nebo něco takového prostě, nebo 50, a pražská MHD má dalších 50. Jo, ale dneska už to jako, tak jako to, ale já jsem měl 32 MB ramky, takže prostě to pro mě byly velké čísla tenkrát, jako jo. A ty vlaky jsou ještě jako nejjednodušší, protože, a to zase možná zase bude vidět na dalším jako slajdu. No, nebude. Takže vlaky mají tu úžasnou vlastnost, že i tam ten Dijkstra prostě funguje. Co ten Dijkstra udělá, jestli jste někdo teda chcete si uhádnout? Ne, je to N log N, je to v pohodě. Jo, dotaz byl časová složitost je v pohodě. Za časová složitost úplně není to, co mě zajímá, protože prostě já mám jako reálný disk, ale časová složitost je N log N, myslím, prostě dám tam haldu, není to problém. Ne, uděláte něco horšího, že jo. Vyrážíte prostě, když si budete v centru Prahy na Můstku, ve 3 ráno, a budete do Říčan. Tak jako do Říčan toho moc nejezdí, že jo, zvlášť ne ve 3 ráno. No ale Dijkstra, jak tam prostě popsaný, tak se snaží vás prostě poslat jako tím směrem, kterým byste měli jet, co nejdřív to jde.
Takže on nás pošle v 3.03 jako nočním autobusem někam na Háje, tam si počkáte 4 hodiny a prvním denním autobusem se dostanete do Říčan, jako jo. Prostě Dijkstra není úplně ideální algoritmus na tuhle úlohu. Nebo ne Dijkstra po časech, takhle. Na druhou stranu už i ten Dijkstra na vlaky funguje hezky. Ty vlaky mají prostě tak nějak udělanou jednoduchou síť, že v zásadě jako vám nebudu dělat velký škrolibosti Dijkstra, jo? Ale prostě chtěl bych něco lepšího. Každopádně ten vyhledávač, ten Dijkstrův, v podstatě by jako byl nejdýl vyvíjený a jako možná z nich funguje nejlíp a dneska bych možná ho prohlásil za jeden teda z mála použitelných. No. Ale tohle, jako vlastně by to chtěl nějak odstranit, že jo, prostě poslat člověka co nejdřív prvním, aby se mohl počkat 4 hodiny na někde na Hájích, prostě není hezký. Takže Martin přišel si jako ještě se čím algoritmem. To první teda n log n, ten timetap, takže kdyby to někoho jako zajímalo. Ten travel je ještě chytřejší, ten je lineární. On prostě vezal celý ty jízdní řády, přespočítal si je a setřídil podle času odjezdu a přijedu na zastávek. Takže měl má data, které jsou prostě odjíždí autobus 101 z této zastávky. Přijíždí její metro B na tuhle zastávku. Takhle to vzal, vezme pod sebe. A pak už jenom si počítá, jako hlídá, kde všude může být, na který zastávky už se mohl dostat. Jo, má prostě jako matici, prostě zastávek, kam už jako se může dostat. A v zásadě všechny ty spojení, které on jako vidí, že teda jsou jako možný, kam se může dostat, tak ty už se jako dají projet. Takže má potom možnost nějak jinak ohodnocovat, jako kterým z toho teda chci doopravdy jet. Jo, už, to, už ta ohodnocovací údaj, do ohodnocovací funkce byla čas, což je prostě poměrně nevhodný. U toho Martinova kódu ohodnocovací funkci je tam možný dát nějakou jinou. Takže třeba rozumná ohodnocovací funkce je, že chci co nejméně času strávit v těch prostředcích MHD. Jo, chci mít co největší mezery mezi nima, abych stíhal přestupy a tak dále. Ale jako můžu mít jiný prostě, pokud je zima, tak můžu mít naopak jako ohodnocovací funkci, která mi říká, chci vidět co nejvíc času strávit za tý MHD, že bych jako nezmrznul venku, jako jo. A ta jeho vyhledávačka umí šlenosti, jako můžu říct prostě, jestli spojení z Prahy hlavního nádraží na Prahu hlavní nádraží a chtěl bych co nejvíc času strávit prostě v prostředcích. Takže jako to je pěkná, milá, určitě by šla jako tam prostě udělat, je to hezký. Ale prostě zase jako tam jako chybí některé návaznosti na ty jiné věci a tak dále. Tak, jak jsem zmiňoval, ramka byla a v podstatě i dneska jako je drahá, na druhou stranu ten, prostě ta úloha se tam zmenšila, že jo, prostě dneska jako gigabyte ramky už máte i v telefonu, takže když máte jako 300 megalitních řádů, tak už není velký problém prostě to načít do paměti daného zařízení, ale prostě byl nějaký pokus, že jako bylo by pěkné vyhledávat na disku efektivně a ne, že si to našlo celý do paměti a pak budu hledat v paměti. Myslím, že tak už se úplně moc nepoved. Tak, no a pak byl jako další šílený experiment. Já vlastně, když jako někam jedu, tak mě nezajímá jako jedno spojení, které bych měl jet. Mě by zajímal jako v zásadě podmnožina jízdních řádů, která se mi může hodit. Protože mě může i něco ujet. Takže tomuhle hračce se jako řeklo, kde chci, v kolik hodin chci bejt. A ona řekla, co má jako udělat, abych se tam dostal co největší pravděpodobností. Jo, a uměla rozlišit, prostě když budu mít jako spojení, který bude jako trvat hodinu a bude to nějaký šílený autobus meziměstský a druhý šílený meziměstský autobus, ale jsem tam za hodinu, a nebo spojení metro a druhý metro, který jede 50 jako hodinu a 2 minuty, tak je možný, že chci jet tím metrem. Protože když mi jedno metro ujede, tak pojede druhý. A budu tam pozdě o 5 minut. Když mi ujede ten meziměstský autobus, tak jsem mezi polema a skončil jsem, že jo. Takže tahle hledačka uměla vyhledávat, prostě hledala podmnožinu jízdních řádů, která prostě mi řekla, hele, jako relevantní jízdní řády pro tuhle cestu jsou tyhle ty. A byl tam teda vybraný i nějaký jako jeden, který jim prostě tímhle jeď. No ale prostě
zase to trv... jo, ten takový výpočet už trvá zase docela dlouho. Takže všechno má své nevýhody. Tak. A pak by je další věc, bylo by pěkný prostě počítat s chozením pěšky, že jo. Na chození pěšky je věc zvaná Navit, je to open source, je to prostě mapa s navigací. Počítá to nějakým tím dextrou, takže se do toho jako poměrně jednoduše dá vidět. A měl jsem skvělý nápad, no tak tam prostě přidám MHDčko, že jo. MHDčko jsou vlastně takový divný ulice, kterým prostě se objeví, jako v danou hodinu a minutu se prostě tam objeví nová ulice, která mi umožní dostat se do jiného místa. A pak zase zmizí, že jo. Takže to, tak, takhle jsem namodoval MHDčko. Má to jako výhodu, jednoduše pochopitelné a tak dále. Nevýhoda tohohle řešení byla, že to prostě to vyhledávání docela zpomalilo. A teda nevím, jestli jsem to někdy uchodil do opravdu jako funkčního stavu. Takže mám někde patche pro Navit, který by s ním někdo mohl pokračovat. Ale on teda, jako, abych k tomu Navitu řekl, ten Navit hledá na zařízení, takže prostě mám telefon, na tom telefonu běží vyhledávání a má poctivýho dextru. Což jako není úplně chytrý. Když máte dneska navigaci, která vás jako někudy naviguje, zvláště pro pěší, protože těch pěších chodníčků je strašně moc proti nějakým jako silnicím první třídy, tak typicky používá nějaký triky, nějaký A-star hledání, prostě předpočítanou věc. Mají prostě různý prostředky dopravní, které mají třeba 5 nebo 3, kolo, chodce a auto. A mají spočítaný 3 databáze pro každý ten dopravní prostředek, co má ten člověk dělat. Což má krásnou vlastnost, to vyhledávání prostě během milisekund. Jo? Ten dextra trvá sekundy nebo prostě možná i víc. Takže ten A-star je krásný, úžasný. No, ale nevím, jak by do toho přidával prostě ty odjezdy, ty časové podmínky prostě, to je jako špatný asi, no. Takže Navit. Peče jsou, do mainlandy se nějak, jsem je jako neprocpal. Nevím, jestli to někdy chodilo jako opravdu dobře, protože ono, upřímně, ono je těžký, o to se to opravdu chodí dobře, jako, jo. Já se s tím nechám někam dostat a prostě, no to. Tak. Chtěli bychom něco k uživateli, nějaký teda ten interface, takže první máme základní command line. Základní command line prostě není moc šikovná, jako jo. Zase na ty stanice vlaků je to dopoužitelný, protože prostě tam se nejsou jako moc, není tam moc těch šílených značek, ale prostě zvláště v zeměstské MHD jsou bývají věci jako Oleška, čárka, čárka, Krymlov, čárka, náves, jako jo. A když to potom prostě dáte špatný počet čárek, no tak jako na to. Další věc je, že už mě jako přestalo bavit prostě zadávat po každý, že jedu teď a dneska. Takže jsem spáchal cosi v Pythonu na pár řádek, který prostě se podívá, veme tu prostě jméno stanice, zkusí najít v databáze nějaký podobný jméno, řekne, že z toho asi chci vyjet. A to se udělá s cílem. Respektive dokonce umí, že prostě pokud jako tam to zadaný prostě místo, kde jako bydlím zhruba, takže on ví, že pokud neřeknu kam chci, tak chci asi domů, že jo, asi chci teď. Takže jako jednoduché, no. Těch tváří k uživateli vzniklo víc, jo, nic, jako zdaleka, no tady asi jo, vzniknul prostě, jsem si říkal, dobře, tak prostě kurzy, jestli to někomu něco říká, takovej ta textová grafika, prostě Midnight Commander, že by ten interface mohl být v tom, no tak jsem si to zkusil a to možná je lepší jako příkazová řádka. Vzniklo několik verzí GTK rozhraní, takže prostě i grafická aplikace a dokonce vzniklo i rozhraní pro Windows. A pak se vzniklo taky webový rozhraní. K tomu dokonce storka, nějak se stalo, že prostě padla i DOSová aplikace a opravdu někdo reálně používal to webové rozhraní, který jsem měl někde puštěný, jako protože si zapamatoval, že to tam prostě je a že to běží. Takže jako měli jsme chvilku i uživatele. Tak, jak jsem říkal, prostě díky studentům a tím, že to jsou vlastně jednoduché grafové úlohy, tak vznikla spousta nástrojů v Pascalu. No a teď jako problémy, že jo. Takže ono jako je poměrně jednoduché udělat něco, co trochu vyhledává, ale je o něco těžší udělat něco, co vyhledává opravdu dobře a ještě to jako udržovat nějakou dobu, no. Takže to jako tam jsme možná úplně jako trošku selhali, nebo to prostě by to chtělo větší tým možná, nebo tak, ale toto. Takže první problém je, jak je to s tím jezdím daný den. Jo, to parsování nebylo jako nikdy dobrý,
chtělo by to ty nástroje naučit všechny, ten formát správně a bohužel těch toho kódu je docela hodně, takže už to prostě jako není tak úplně jako malá úloha. Jo, formát se mi líbí, ale ne všechno podporuje, protože prostě den má 24 hodin nebo tak. Tak, další veselá věc je, občas se jezdí přes hranici dne, vyjedete v neděli a do cíle přijedete v pondělí, že jo? A nebo taky v úterý nebo dokonce ve středu, že jo, když jedete opravdu daleko. Takže ty nástroje s tím prostě tak jako úplně nepočítali, jako jo, prostě ta, jako, když tam máte ten chytrý nástroj, který si sřadil veškerý odjezdy podle času, tak to hraní, to hledání přes hranici dne najednou celkem jako speciální úloha už, no. Takže tohle by jako bylo dobré. Tak, další, co by jako nebylo špatný, možná ty jako je trochu plejtvání mít tam po každý celý jméno stanice, možná by to k té stanice chtěl další data, jako třeba polohu stanice, nebo ty nástupiště a tak. Takže by asi bylo dobrý mít ten formát nějak jako malečko složitější, nebo pokud možno prostě pořád jednoduchý, ale takový, aby prostě ty informace tam nebyly kopírovaný jako moc tolikrát, jako jo, ono už to kopírování jména stanice po každý prostě trochu něco stojí. Ten GZIP to nějak vyřídí za nás, no ale možná by to bylo jako dobrý udělat jako líp. Další samozřejmě mám prostě stále rostoucí databázy pěších cest, který prostě jsem ochoten podniknout. Určitě bylo dobrý naplnit to prostě třeba všema pražskýma nádražíma a prostě blízkýma stanicema MHD a podobně. A zase databáze existuje, ručně ji udržuju. Je tam víc práce. Tak, co patří do kategorie sci-fi? Nějaké určování ceny spojení, prostě by to chtělo celý nějak vymyslet jako a toto. Tak, co by to chtělo dál? Chtělo by to pár nadšených vývojářů, tak 10, aspoň jednoho. A prostě z toho projektu něco udělat. Ono to vypadá, že většina toho kódu, co byl napsaný, je dobrá, jako dobrý příklad špatného příkladu. Takže možná by bylo dobré to jako zahodit nebo prostě použít některé ty formáty pro inspiraci, ale v zásadě, kdyby člověk jako chtěl začít jako opravdu, kdyby prostě přišlo někdo jako ministerstvo, jako tady mám miliardu, napište jízdní řády, tak bych asi řekl, no tak dobře, tak jako dejte mi tím 20 lidí a začneme ale od nuly, jako jo, takže jako takové varování. A pak už tady jenom vláda nad světem, že jo. Já jsem si uvědomil, že jsem, že by možná bylo dobré jako uvést odkaz, kde to je ke stažení. Takže tady trošku bojuju, ale to tak. Jo, projekt má, to by bylo odvážný tady pustit browser, ale zkusíme to. Projekt má krásné webové stránky, ještě na SourceForge. Ne, tak takhle ne. Já doufám, že ještě jsou. Aha. Dobře, takže prostě kdo máte funkční webový browser? To je odvážný udělat v živém vstupu. Děkuji za kabel, je to méně odvážné, než se snažit. A mně se tam prostě nejvíc líbila tato krásná mašinka. Kamarád někde našel, prostě jeho dědeček jako fotil a fotil dobře a fotil jako před 150 lety. Takže a prostě tam nějak se stalo strašná havárie, kde prostě mašinka vyjela z tý. Nemělo to prostě tady jako žádný pořádně zraněný, prostě všichni přežili. No ale Machine Fira si to vzala tolik osobně, že potom spáchal sebevraždu, takže to přece jenom jako tato nehoda měla jednu oběť. A psali o tom dlouho noviny, jako jo, takže prostě projekt jako měl takový webový stránky. Je tady popsaný ten formát, je tady popsaná ta Martinova vyhledávačka, která teda umí toto. Ty odkazy už asi nebudou úplně fungovat, ten server už myslím není dneska, ale to je čerstvá novinka. Tak. Takže takhle byly stránky na SourceForge. Je to čitelný nebo to není čitelný? Není to čitelný.
Tak, já jsem v nějakou chvilku prostě se rozhodl, že jako udržovat se spoustu projektů takhle pojedu na Sword, protože je prostě příliš mnoho práce. Takže jsem prostě vzal jeden velký repozitář na GitLabu a minulý projekt TimeTap přišel do něj, protože prostě udávat jako dále v CVSC, udržovat zdrojáky prostě už jako nebylo jako moc příjemný. Takže projekt je tady, z tohohle už prostě myslím, že už jako najdete i webovou adresu. A tam je teda těch projektů jako poměrně jako prostě, co se jinam nevyšlo jako, jo. Takže adresa TimeTap je ten správný. A aby to jako bylo teda nějaký jako živější demo, tak jo, to jsem možná nezmínil, máme parsování GTFS, takže z GTFS jde skonvertovat do TimeTap formátu, takže to jako není tak úplně nepoužitelné, jak by se jako mohlo teda jako úplně zdát. A tohle je relativně nedávno updatovaný jízdní řády. Aktuálně dělám pražskou MHD, protože to cestuju nejvíc a v zásadě, když cestuju vlakem, tak už si to dneska můžu najít na webu, ale pro tu MHD se to pořád ještě hodí. Takže tohle je prostě živej formát jízdních řádů. Máte nějaký oblíbený autobus? Tak 387 třeba zkusíme. Jo, takže takhle vypadají prostě živý jízdní řády. Co jsem k tomu chtěl toto? Jo, a jde to editovat, jo, je to textový soubor, pokud tam nezničíte tabulátory, tak prostě v tom není problém. A teďkon je to dokonce makefile. Makefile začne tím, že prostě stáhne zip soubor a udělá všechno potřebné. Takže s projektem jako ani není tak těžký začít, protože prostě v adresáři CZ data stačí napsat make a po nějaké době, aha, stane se, jo, jako vývojáři pro vývojáře, jako jo, to prostě to. Tak. Nesložím se obyť bohům dema, to znamená, že se nemůžete divit, že se dějí divné věci, že jo. Tak. Ale ještě stále nejsem, já jsem nezničil databázi, že jo, tak tady pořád mám, takže můžu předvíst stále ještě s trochou štěstí nějaký spojení. Máte někdo něco, co kam, odkud kam chcete jet? Ne, pražská MHD. Umí to přívoz? Vím já. Dobře, no, takže hlavní nádraží Strahov. Strahov asi není úplně zastávka, že jo? Je tam nějaký jméno? Koleje Strahov. Koleje Strahov. Jo. Dobře. Timetip is up to date. Jak to, že tady... Tak. Ne. Jo, aby to bylo rychlý, tak si to prostě věci ukládá, sparsuje ten jízdní řád a pak si vyrobí cache, která je jako obsah paměti, což je úžasný, pokud se vám ale nezmění počet bitů procesoru, který se změnil dosa na nedávné době. Takže to zkusíme takhle, neskusíme. Make se tedy in mem, zkusíme to takhle. Takhle. Dobře, no. Takže já bych tomu věřil, že by to jako mohlo ji najít, kdybych prostě mě ten, já jsem to používal a používám občas, jako jo. Teď tady nechci úplně naživo jako debugovat, co se děje. Protože to by mohlo být taky, bych tady mohl jako strávit toho času jako víc, než bych chtěl. Každopádně, se tam na nějaké otázky nebo tak, kdo si chce zadebugovat historický kód nebo napsat něco nového a vláda nad světem se nabízí nebo tak.
mikrofon někde je. Umělo by to nějak jakoby periodicky někam házet vedení tramvají? Vůbec ne časy. Jako na vedení tramvají prostě to je nejjednodušší možný dotaz, že jo? Já prostě mám tady ten soubor a no, jako řekni číslo tramvaje. Jo, protože že pokud si vzpomínám, tak když si někdo řešil to, že by nějakým způsobem mohli pražský tramvaje se nedělat furt ručně, protože jsou furt rozbitý, ale prostě podle nějakých souborů jezdí to po kolejích, takže tam by snadný bylo. Jo, ale já tam jako, já můžu dát seznam stanic, že jo? Já no, jestli dokážeš seznam stanic, tak ten další krok už... Jako seznam stanic je prostě triviální, kdyby to jako náhodou fungovalo, tak já v tom souboru... Mně stačí říct, že ano, že slibuješ. Jako to není problém, no. OK. Tak nějaký další dotazy? Takže já zopakuju dotaz. Dotaz je, jaká je dostupnost těch dat. Takže pražský podnik to dává docela dlouho, protože on to dal Google. A ve chvíli, kdy to dal Google, tak už nemohl říkat, že ty data nemá. Což je nejoblíbenější výmluva. Takže tím pádem od toho to máme dlouho. Pak je ten centrální informační systém jízdních řádů. Tam je tuším meziměstské autobusy. Takže to je jako je jiná databáze, to není GTFS, to je něco jiného divného, ale ta je taky a podle mě někde i tam jsou i vlaky. Takže podle mě vlaky, autobusy a pražskou MHD a možná nějaký další MHD jsem schopen jako relativně snadno získat. Jestli to jako odpovídá na dotaz. Tak jo, nějaký další dotazy? Tak děkuji za pozornost.